Pamatujete si ještě na kultovní detektivní komedie v hlavní roli s inspektorem Kluzovem alias Petrem Sellersem? Ano, mluvíme o slavných filmech s růžovým panterem. Přesně jimi se totiž v online hracím automatu Pinky Cat inspirovali tvůrci z Apollo Games. A s radostí hned na úvod oznamujeme, že svou inspiraci přetavili do opravdu velmi povedeného díla. Skutečně si toho nelze nevšimnout. Sice zde hlavní roli nehraje panter, ale růžový kocour, předloha tohoto díla je naprosto zjevná. Růžová barva, diamanty, detektiv, jednoduše inspektor Kluzo by se hned cítil jako doma. A víte co? Pinky Cat opravdu dobře vypadá a my jsme si během celého hraní vychutnávali jeho atmosféru. Nejde jen o stylizovanou kreslenou grafiku, krásné barevné paletě, ale také o ústřední melodii a zvuky, které jsou kultovním příběhem také inspirovány. Ale upřímně, i kdyby nebyli, tak by nám to stačilo. Vidět, že do produkční hodnoty Apollo Games investovalo spoustu času a asi i peněz. A vyplatilo se. Plot vypadá přímo úžasně. Růžový kocour se prohání po 5 válcích a 3 řádcích. Výherních linií je pouze 11. Tento nižší počet je ale dostatečně kompenzován jednak bonusy, ale také tím, že u symbolu detektiva a ninja myši vám stačí pouze 2 symboly za sebou k tomu, abyste získali výhru. Neříkáme, že je to kdo ví jak originální, ale potěší to a vyvažuje to těch pár chybějících linií. Jak jsme již naznačili, v tomto online výherním automatu bude vaším úkolem vytočit co nejvíce stejných symbolů na některé z výherních linií. Čím více jich bude zřetězeno, tím větší bude vaše výhra. Automat Pinky Cat však není oboustranně vyplácejícím slotem, takže musíte své kombinace skládat výhradně z levé strany. K ovládání od Apollo Games máme dlouhodobě malé připomínky. Mohlo by být trošička rychlejší, jinak je to snadné. Máte vlastně 2 způsoby, jak točit válci. Výherní automat můžete ovládat přímo z hrací plochy nebo přes menu. Obě varianty však nabízejí de facto totéž. Základem je volba výše sázky. To provedete buď kliknutím na pole sázka na hrací obrazovce nebo v menu. V obou případech se vám zobrazí kolečko s částkami, kde si trochu neintuitivně volíte sumu tlačítky plus a mínus. Pokud máte výšku sázky určenou, opět buď stisknete tlačítko start, čím se spustí jedno hrací kolo, nebo to uděláte z menu. Není však nutné to takto dělat při každém spinu. Jako každý pořádný slot má i Pinky Cat zabudovaný autoplay. Pokud podržíte start, spustí se automatické spiny, které se kroutí až dokud je nezastavíte. I tato funkce je dostupná z menu. Ale rychle zažeďme tu trochu negativity a pojďme na bonusy. Online automatu Pinky Cat jich není málo. Začněme tím nejklasičtějším, Wild symbolem. Ten se chová tak, jak se dobrý Wild symbol chovat má. Nahrazuje všechny symboly kromě bonusových, čím dokáže dotvářet výherní linie. Sám o sobě je sice nevýherní, ale má ještě jednu skvělou vlastnost. Dokáže výhry násobit. Za každý jeden wild v kombinaci, která vyplácí výhru, se zvýší násobitel výherní linie. Jeden wild násobí 2, 2 wildy 4, 3 wildy 8, no a 4 wildy vám výhru na linii znásobí až 16x. Scatter symbolem je symbol bonus a ten dělá přesně to, co máme na něm všichni nejraději. Zpřístupňuje free spiny. Do volných zatočení se dostanete po vytočení určitého počtu symbolů bonus. Za 3 tyto symboly dostanete 10 přetočení zdarma, za 4 už točíte bezplatně 20x, no a pokud se fakt zadaří a vy vytočíte 5 bonus symbolů, užijete si 30 her, za které nezaplatíte ani cen. Hezké, ne? Myslíte si, že končíme? Zapomeňte. Jdeme do dalších bonusových věcí. Bonusových funkcí, které zpříjemňují hru, i když se vám na válcích nepodaří vytočit žádnou výhru, je hned několik. Ninja Mouse nebo Cut TNT. Pokud se ninja myš objeví kdekoliv na válcích, náhodně označí několik symbolů a tyto následně zmizí. Na jejich místo se dostanou nové symboly. Znáte-li online sloty s kaskádovým efektem, například Gonzo's Quest Megaways, víte o co jde. Podobně funguje i Cut TNT bonus. Akorát symboly odpálí kočár pomocí dynamitu. Wanted nebo Cut Teeth. V případě, že se spustí funkce Wanted, detektiv Huff rozhodí na válce letáky s nápisem Wanted. Následně se některé ze symbolů na ploše změní na Wild symboly a mohou tak pomoci vytvořit výherní kombinaci i tehdy, byla-li původní hra nevýherná. Stejně to funguje i v druhém případě, akorát Wild symboly mění kočičí zloděj. I zde se jim označené symboly změní na Wild symboly a následně opět může dojít k dosažení výherní kombinace.
A pokud byste přece jen neměli dost, pořád máte možnost výhru si znásobit formou funkce Gamble. Riziko zde funguje tak jako jinde. Vaším úkolem je trefit barvu karty z balíčku. Uhodnete-li, vyhráváte a postupujete do dalšího kola o větší výhru. Neuhodnete-li, končíte s nulou. Online hrací automat Pinky Cat je vážně pecka. Bavila nás jeho stylizace, bavili jsme se při jeho hraní a bonusy nás už jen utvrdili v tom, že tohle bude další z našich oblíbených slotů. Myslíme to naprosto vážně. Zahrajte si ho i vy v kterémkoliv dobrém kasínu s Apollo automaty a uvidíte, že ho budete mít rádi. Můžete si jej vyzkoušet i zcela zdarma ve formě demo verze. Navíc se hraje stejně dobře na počítači i na mobilu.